Pojďme se podívat na přel atrakci na Horní Bečvě, jak to tu vypadá na toto poutí v roce 2020. Atrakci, budeme ceny říkat orientačně, nebo když to přečteme, tak hned řekne. Tady máme nový kulavici za 60 korun. Tady dole je nějaký nakukovací hrad, nebo co to má být, který je momentálně pouklej. Tady máme Nixin, Doki. Za 100 korun. Loď 40 korun. Nechce se mi předbíhat přes tu cestu, ale asi to riskneme. Tady máme autodrom. Autodrom máme za 60 korun. Malý hřidičkový kotouč za 40. Tady když projdeme ještě dál. A teď tam je kasa super. Tady máme kulačku, kasa syra. Zavku. Cinková drahá se jí. 40 korun, tak je. Posenková drahá se jí dala 40. A na fukovačky stojí taky 40 korun na 5 minut. Teď projdem opět tu nevysvětlou cestu. Není poprvé, že někde není zastavená cesta. Ale jeď. Tady máme dětský bláček. Za 40 dětskou mánež. Opět za 40. Velký řetiskový kotoč. Ale tady kačeři, velký řidičkový kotouč stojí 40 a kačeři taky 40. Bylo by dobré zmínit, že provozovatel na této celé pouti je Flegrová. A to je odtud jak všechno.